A vítám vás u dalšího třetího dílu z Unturnet. Zůstali jsme tady a jdem zrovna za Jirkou tady. On je někde tu tady. A zase se vám video bude líbit. A doufám, že ano. Jinak Jirka je zase vedle mě. A já se vám zapomněl zamávat. Wave! Tadadu. Já mám autobus. Fakt? Uh-huh. A přemýšlím, že si asi vezmu sanitku nebo autíčku. Já chci. Jedu dobře, jo. Tady to je ztroskotaný, ale mám pick red smoke. Tu máte zombíci. Já mám dvě. A jeden si nechám. Jak jsem od tebe daleko? Já to furt kontrolu. A už jsem v tom městě. Čekat. Takže se sejdeme asi u benzínky, že? Uh-huh. Tak pokud nebo ne, v nemocnici. Pokud ji najdu, tak jo. Krásně, sluníčko. Protože si může vzít sanitku. Já ji nechci. Sanitku? No, tady je totiž sanitka. A se nahoře na mostě. Ty jsi tam. Počkej, takže... No. Nezůstaň u té... Jo, vidím tě, čau. Čau. Ty jedeš fakt. Ne. Já jsem vedle tebe. Jo. Skolej tu pistol. Jo, jakože jsem chudej, že? Podle mě to někdo projde. Mhm. To jo. Jo, prdele, já musím dát tu pistol do inventu, že jo? Mhm. Počkej, a jo, aby mi ji neviděl, že? Jenže já nemám místo. A já. Jsi živej? Zdrháme. A mně se to seká. Dobrý. To bylo divné, že se mi to sekalo. Co jsem myslel, že to bude, tak to není. Ale je tu jedna věc, kterou bych taky chtěl. A pokud jste neviděli druhý díl, tak se rozhodně kouknete, a nebo na druhý, a na první a na druhý, tak ty byly docela i zajímavý. A tady teďka
budeme zase hledat a potom, až najdeme třeba motorovku, tak můžem stavět, anebo můžem sekat dřevo. A ne motorovkou. Jo, vlastně. Černá, to je lepší. Tak, ambra nepotřebuju. Tohoto taky vyhodím a tohoto taky. Aby se měl místo aspoň. La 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 la. Já ti dám dárek. Jaký, Nebo prosím ne, tě? nechci, já se nechám. No, budeš jít metal scrap? Metal scrap? Počkej, ty nemáš tričko tak? Ježiš. Takže takovým vtipem, no. A co? Životy. Počkej. Zápletu infekce. Já jdu do... Ne, Pozor. počkej. Počkej, já vystup a já ti dám pití. Jestli jich potřebuješ. A zatím vezmu za tebe skrap. Tam je taky, jo. Vidíme tam No asi. dobrý. Už se hýluješ? Jo. Tak jo, tak nasedni. Kam jedem teda? Já jsem tě už zjídil. Jedem k nemocnici. Tam si vyberu své autíčko. Nebo ty, ne, ty si vezmeš z tohoto hasičky, tak tu sanitku. Pokud tady vůbec je. Je. Jo. Ale Já jenom si tak. vezmu, co má nejvíc paliva. 19. Tak si beru samitku. To ty? Jo. Tadatou. Bedkit. Co za tebou? Hele, to je to. Mám ještě medkit, pokud... Počkej, ale já ho potřebuju. Kolik máš hápek? 64. Tady já mám 54, tak... No. Mám full. Potřebuješ nějakou vodu nebo něco, aby se si Nic. regenoval? Když tak... Hele, tady máš tričko. Dík. Jsem pan doktor. Já jsem pan voják, plus ninja. Máš už auto vybraný? Jo, samitku. Já jdu udělat jednu věc. Čekat, ale mě by mě Aby zajímalo, jak se... nemáš ty letenky? Máš letenky dvě? Nemám. Nebo to auto jedno ne, nebo tu sanitku tady necháme? Nebo ji schováme někam? Si to je necháme. Jdeme, že by mohly být tu lepenky. Lepenky. Botán, tady jsou ty semínka asi. No, jo. Tak seberu. Počkat, já vlastně potřebuji udělat toto. Co? Vanku, nějaký ty takový ty věci. Zeskrpovat nebo co? No, ne, ty. Jo, na tu nohu. Jo, to sám,
čemu? Abych mohl vyrobit kanister. Aha. Sekiru mám na kácení, ale nemám kletenky. Teďka mi hodně padá kvůli. Čepička. Dobrý týka, zombík. Taky by se mohl najíst. A počkej. Si tady to. Proč na těch nestavebnicích skoro nic nevím? Nevím. Beans. Vodu. Tak, ale auto, kolik vás vlastně ten autobus paliva? 16. No, nepotřeba. Oh, tak to bylo dobrý. Co? No, ne, já jsem propadával. No a pak jsem nějak to úplně slajdoval. Z tyče na tyč. Teďka použiju pistoli. Jo. Váčko. A já si zase svetuju, jo? Váčko. Kde je Váčko? Já hledám V. Dobrý. Aha, já už... Jak to? Co? Já nemůžu přebít. Dej to. A naklikni na ty náboje. Ne, já si kliknu na ty náboje. No. Jo, máš je. Jdu snajpovat. Kam jsi šel? Jo, ty jsi někde tam na druhé straně. Jo, a díky za podporu, to jsem asi zapomněl říct, vy jste úplně blávy, jak tam dáváte ty lajky. U prvního videa, teda u toho prvního dílu z Antrodu jste dali 5 lajků. Což je super. A mohla bys se zeptat, kde seš? Uležu na Jeřáb. Jeřáb? Jo, tak já tam jdu za tebou. A rovno by se to tam ukončil. No, protože tam už budou 15 minut. No, počkej, ty jsi sletěl dolů? Mm-hmm. Tak počkej, tak kde seš? Já ležím nahoru. Ne, pojď sem dolů. Prosím, no, já to nejezám. Tak jo. Kde seš? Tady. Tak pojď. Tady za tebou. Tak já se s váma loučím. Ahoj.